ven jméně Ježíš. Ven, přikazuji ven z té paty. Nemohl na to šlapnout, schodí. Pato, buď zlepšená, no, pato, zcel se, kosti buďte narovnány v jméně Ježíš. Amen. Ohněm Duchem Svatým právě teď. Ven bolesti, ven jakýkoliv bolesti. Amen. Zkus to, běž, vem si berle, podej mu je, prosím tě. No jasně, první, jakoby, víš co, aby... No, bez berlí to nebudu zkoušet. Už na to šlape, předtím na to šlapat nemohl. Je to tak? Mm. Nádhera. Takže nemohl vůbec dotknout. Řekni ještě na kameru, co tam bylo, roztříštěná pata? Roztříštěná pata. Roztříštěná pata a nemohl si vůbec na to šlápnout? Ne, vůbec. A teď co se děje? Teď jako můžu na to aspoň trošku našlápnout. Takže jakoby už jakoby předtím si nemohl vůbec, jako, teď můžeš. Předtím jako úlevo, že to tolik nebolí. Sláva Bohu, to je Bůh. Sláva Bohu. Super.